Titus Livius, dějiny, kniha třetí, úryvek o diktátorovi Cincinnatovi. Jediná naděje národa římského, Lucius Quinctius, obdělával pole o 4 jitrech za Tiberem, právě proti místu, kde jsou nyní loděnice. To místo se jmenuje Quinctiova louka. Tam ho vyslanci zastihli, jak se opírá o rýč a kope příkop, anebo jak oře. Zajisté však byl zabrán do práce rolnické. Po vzájemném pozdravení ho vyzvali, aby vyslechl vzkazy ze senátu o Jen Togo, aby to přineslo prospěch jemu i státu. Podivil se tomu a tázal se prostě, co pak, není snad vše v pořádku? A přikáže manželce Racílii rychle přinést Togu z chýše. Setřel si prach a pot a o Jen Togo vystoupil před ně. Čau Petře! Čau Kamile! Jak se máš? Jde to. Cool. Co ty? Jo, taky dobrý. Ty jo, nedávno jsem si říkal, musím si odpočnout od antické literatury, mohl bych si přečíst něco z raného středověku. Tak jsem začal číst Kosmovou kroniku českou, a první knihu, to je dobrý místo, kde začít většinou, a říkám si, to je nějaký povědomí. No a velice rychle se samozřejmě ukázalo, že hlavně ten začátek té první knihy, to je taková ta bájná část, že jo, což vlastně začíná příchodem Čechů na Říp a končí to ludskou válkou. Je celá vymyšlená, velmi pravděpodobně, a hlavně je to takový mix mezi Vergíliem a Starým zákonem. Jo, úplně, jenom tam jsou změněné jména, aby to úplně nevypadalo blbě, ale jinak všechno ostatní je skoro stejný. Jo. Je to úplně působí, jak kdyby nějaký filmový studio chtěl udělat jako crossover mezi dvěma superhrdinama, ale neměli autorský práva ani na jednoho. To znamená, že takový ty věci jako děj, charakterizace těch postav a jejich superschopnosti nechali úplně stejný, akorát změnili jména jenom tak minimálně, aby nikdo nemohl zažalovat za to, že porušili autorský práva. Jo? Takže místo Spider-Man versus Superman je to Bumblebee-man versus The Übermensch. A jinak je to stejný. Jo? Jo, ale jinak je to jako vymyšlený asi stejně jako ta antická historie. No, jako je to úplně neuvěřitelný, ale prostě raný dějiny českých zemí se úplně náhodou odehrály úplně stejně jako Starý zákon a jako Eneis od Vergilia. Tak třeba je to proto, že jsme vyvolený národ. Jo, to je určitě. No, jako je to hrozně zajímavý. Jak říkám, hlavně teda ta první polovina té první knihy, což mimochodem není moc rozsáhlá část, to je z té celé kosmové kroniky asi jenom 10%. Je teda asi zmyšlená. Hlavně nejzajímavější na tom je, že je to vlastně jako politická propaganda. Mm-hmm. Že? Je to agitka. Ta moderní interpretace je vlastně taková, že buď Kosmas nebo někdo jiný to vymyslel, aby vlastně posílil, řekněme, nárok přemyslovců na českou zemi nebo na ten jejich titul. A aby vlastně vytvořil takovou představu nějakého přirozeného nároku Čechů na to místo, kde žijou. Že? Protože v tom 12. století, kdy ten Kosmas psal, asi ty český knížata nechali udělovat ten svůj knížecí titul nebo Čechy jako léno od římského císaře a německého krále. A ta moderní interpretace teda jakoby ideovýho směřování té kroniky je taková, že ten Kosma by asi si představoval, že by vlastně ti český knížata, hlavně v okamžiku, kdy se předávala vláda, nastupoval nový kníže, byli na tom římským císaři nezávislí úplně podobně jako třeba králové v Polsku nebo v Maďarsku v té době. Jo, a to byla zrovna doba mezi tím, kdy Češi, nebo ta česká knížata poprvé získala královský titul a mezi tím, kdy se ten královský titul stal dědičným. Přesně tak. No dobrý, jo, tak co tam teda je? Jinak jen tak pro kontext Kosmas teda začátek 12. století, že jo? Jinak je třeba zajímavý, že v literatuře je ta Kosmová kronika hodnocená jako strašně vyspělá, nejenom v té době v, řekněme, středo- a východoevropském kontextu, ale hlavně v kontextu české literatury. Že to fakt vypadá, že ten Kosmas byl bedna, že měl hrozně jako dobrý vzdělání na tu dobu. On studoval v Lutychu, kde v té době byla vynikající škola, takže znal tu antiku a tak. Vyspěla literárně, myslíš? Vyspěla literárně, je tam, ta latina je dobrá prej a je tam hodně právě, jakoby, je to hodně napojený na tu antiku spoustou různých věcí, jak obsahuje, tak formálně. A od té doby v podstatě v českých zemích žádný takový dílo, který by bylo takhle jako vytuněný, nevzniklo. Takže když se pak koukneš na tu kroniku tak řečenýho Dalimila nebo Zbraslavskou kroniku, tak
nic takového tam vůbec není a ty díla jsou v podstatě míň dokonalý z řady různých dalších důvodů. A až řekněme do toho 14. století u nás žádný takový srovnatelný dílo nevzniklo. No? To je taky tím, že on má je toho jednoho autora, nebo že má relativně málo autorů. Že jo? Taková třeba anglosaská kronika, že jo? To je taková ta nejvýznamnější prostě ta raná anglická kronika, tak ta má, ta pravděpodobně vznikla jako nějaký anály, kde prostě jenom lidi psali a v tomhle roce se tady Æthelwulf a Æthelred oženil s Æthelregou, jo. A potom tam k tomu jako připsali nějaký komentáře, že jo. Ale ten Kosmas to jako evidentně psal jako ucelené literární dílo. Což právě žádná ta kronika, což ty kroniky zpravidla nebývají, proto vypadají tak divně, že jo, tak splácený dohromady. To tomu určitě pomohlo, no. No a jinak ta kronika teda začíná tím příchodem Čechů. Tohle to je teda velmi pravděpodobně asi vymyšlený už jenom kvůli tomu, že se to dost výrazně rozchází s těma předchozíma pramenama, hlavně s pramenama, ze kterých ten Kosmas mohl jako reálně čerpat. Že? Jednak samozřejmě se tam objevuje ten motiv toho, že se Čechy pojmenovávají podle praotce Čecha. To bylo, že jo, už ve starověku běžný, že všechno se jmenovalo podle někoho, jo. Nic se prostě nemenovalo jen tak, že Řím se jmenoval podle Romula, Itálie se jmenovala podle krále Itala, všechny kontinenty se jmenovaly podle někoho, Evropa třeba byla krécká královna a matka krále Minoa a tak. Což samozřejmě tady tenhle ten motiv, že ty Čechy jsou pojmenovaný podle nějakého pravce, se nikde neobjevuje, že jo. Že v antice se vlastně to slovo Bohemia, který... Takže je to vlastně praotec Bohem. Ano, ono, protože ta, samozřejmě ta Kosmova kronika je napsaná latinsky, takže mu všechny tady tyhle ty slovní hříčky musí fungovat i v latině. Proto Čech se jmenuje Bohem, že jo? Bohem. A to slovo Čech v jeho době existovalo? No jasně, dokonce odkud se vzalo to slovo Čechy, o tom se vedou spory mezi jazykovědcema, který se táhnou až do národního obrození někdy k Dobrovskému a tak. V současné době převažuje teorie nebo hypotéza o tom, že to slovo Čechy pochází ze staročeského slova Čechy. To zní docela pravděpodobně. Čechy, Čechy, že? Něco jako dívka, děvka. A mělo to znamenat údolí v množném čísle. Kdy ty lidi prostě přišli a řekli si, kurňa, tady je tolik údolí. A někdo řekl, údolí, jasně, to zní kytlavě. A Čechy, no. Takže praotec Bohemus, samozřejmě to slovo Bohemia už se objevuje v antice, třeba u Tita Livia nebo u Tacita, a všude je to vždycky pojmenovaný podle kmene Bojů, což byl keltský kmen, který se sem měl přestěhovat ze severní Itálie. Ale třeba se praotec Bohemus prostě jmenoval Bohemus a lidi si řekli, to je dobrá náhoda, že jo? Zároveň proto praotec Bohemus a ještě tedy žili bojové. Tak... No tak ono, u toho Kosmy je úplně mentální, že on píše, že v těch Čechách před tím praotcem Čechem nikdo nežil. Jo? Oni přišli do té země, která byla úplně prázdná. Jo. Takže to se jako velice výrazně rozchází s tou předchozí tradicí, kdy Čechy se vždycky jmenují podle toho kmene bojů. A to se třeba rozchází i s... takovým jediným asi rozumným pramenem, který ten Kosmas k těm úplně nejstarším českým dějinám mohl mít, což je předchozí hagiografie, že? To je soubor nějakých křesťanských legend. No, tam vždycky ty dějiny, teda ty legendy, pokud se týkají českého území a pokud nějakým způsobem tohle dokumentují, tak zase říkají, že ta země se jmenuje podle těch bojů, který tam žili. No. A už v antice samozřejmě ty boje vyhnali Markomani, takže už tam nežili, ale třeba Tacitus píše, že i přesto se té země dál říká Bohemia. Ale Kosmas píše, a poněvadž to země za těch časů ležela nedotčena rádlem a do té doby do ní ještě nevešel člověk, který by se jí dotekl, uznávám za vhodnější o její úrodnosti či neúrodnosti pomlčeti, nežli říci něco nezaručeného. Takže ten to říká úplně explicitně, protože nikdo tam nežil. Já samozřejmě, tady se právě ukazuje ten zakladatelský mýtus, který pravděpodobně u toho Kosmy má plnit nějakou politickou funkci, že? Protože on se teda velice výrazně rozchází s tou předchozí tradicí, kde všichni, kteří k tomu něco říkají, ať už ta antická literatura nebo ta hagiografická, říkají prostě Čechy se jmenují podle bojů, kteří tam žili už od antiky. Nicméně u toho Kosmy ten samotný začátek té kroniky úplně něco jiného a je to v podstatě archetyp putujícího hrdiny zakladatele, což je třeba Mojžíš, který přivede Izraelce do zaslíbené země. A nebo Eneas. Eneas ve Vergiliovi, ano.
Nicméně ten Kosmas, tam je to podobný. On začíná potopou světa a potom začíná stavbou babylonské věže a zmatením jazyků. A on vlastně odkazuje na starý zákon, kdy píše, že lidský pokolení po tom zmatení jazyku se skládalo z 72 mužů, protože byla potopa, že jo, takže prostě někdo vypočítal, že potom muselo být 72 mužů v té době. Takže po tom zmatení jazyku? Ano, bylo na zemi žilo 72 mužů. Takže jenom 72 lidí stavilo babylonskou věž? Sure, whatever. Tak ono hlavně jako asi 20 let po té potopě v Egyptě měli postavit pyramidy podle toho historického datování. No a bylo za takovou nedovolenou a nerozvážnou opovážlivost rozptýleno božskou mstou v tolik různých jazykových rodů, kolik bylo hlav mužských. No a Kosmas vlastně na základě tady tohohletoho starozákonního motivu rozpracovává tu myšlenku, že každý z těch 72 mužů založil nějaký národ, tak jak se množili, a každý bůh vlastně rozdělil zemi, tak každému z těch 72 národů zaslíbil nějakou krajinu. A potomci tady těch 72 mužů, ze kterých vznikly ty národy, nějakým způsobem putovali po té zemi, až nakonec přišli do té zaslíbené země, kterou jim Bůh dal. Jo? Měli nějaký tetování nebo něco takového, podle kterého zjistili, jako, kde to je, že jo? Ne, oni to zjistili, protože když tam přišli, tak jim to Bůh vnuknul, samozřejmě, ačkoliv to všechno byli pohani. A on tam píše, že jo, a tak se lidstvo na boží všeřídící pokyn rozšířilo po okrsku zemském tolik, že po mnoha stoletích konečně přišlo i do těchto končin Germánie. Jo, mimochodem, Bohemia, Čechy, podle Kosmy součástí Germánie. No a pointa teda je, že oni jeden z těch národů, jehož genealogie se dá vystupovat až k té babylonské věži, jeho potomci byli právě Čechové, vedení tím praotcem Čechem. Že? No a oni po nějakým dlouhým putování přišli do té české země, no a tam se ukázalo, že to je ta země zaslíbená. A odtaď právě pochází jakoby ta politická message té kroniky, která říká, my nepotřebujeme nějaký posraný římský císaře a německý krále, aby nám propůjčovali naši vlastní zemi v léno, protože my na ní máme božský nárok už od zmatení jazyků, protože to je ta země zaslíbená, kterou jsme dostali, a to máme na boží pokyn obývat od pokolení do pokolení na věčné časy. Že jo? Jo. Na druhou stranu dává to smysl v tom, že jako byli to bohémové, že jo, tak jsem přišli prostě až v tom 6. století. No a ještě to je taky, jasně, jednak bohémové, a Francouzi obohatili stereotypizaci Čechů ve světě o dva věci. Jednak bohémové jsou bohém samozřejmě označení Čech. Ale ještě druhá věc, která s tím souvisí. Francouzští kronikáři ve středověku nevěděli nic o východní Evropě a o geografii obecně, a když začali přicházet do Francie cikáni, Romové, tak si řekli, jo, oni pochází někde z východní Evropy. Co je nějaká země, kterou známe východní Evropě? Takový ty Čechy, ne? Jasně, tak to musí být Češi. Proto dneška ve francouzštině Rom, nebo cikán, hlavně jako vulgární označení pro cikány, je Čech, jo. Když Topolánek předsedal Evropské unii, tak si francouzští humoristi dělali srandu, že jo, to nám teďka předají nějaký cikáni, ne? Protože ve francouzštině je prostě cikán a Čech stejný slovo. No. Okay, tak to je jen tak na okraj. No, pak je tady ještě několik dalších momentů, tak třeba ta hora Říp, o tý se spekuluje, že by to mohlo být jako Sinaj, to je ta býtecká hora, na kterou přijdou ti zakladatelé, tak když seš Kosmas a znáš jenom okolí Prahy a potřebuješ něco takového, tak ten Říp je takový dobrý, protože tím, že to je sopka, tak stojí osamoceně uprostřed placatýho kraje. Že jo? Říp v latině ryb, tam se zase spekuluje o tom, že to znamenalo ve storočeštině hora. To dává smysl. Každopádně přišli na nějakou horu. No. Přišli na nějakou horu, objevuje se tam ten motiv hojnosti zvěře, ryb a tactva, to je ten motiv zaslíbený země ze starého zákona. On tam několikrát Kosmas opakuje takový obrat med a mléko, což je vyloženě něco, co se několikrát pořád točí ve starém zákoně, třeba v Exodu, v Deuteronomiu, což je spojený s tou zaslíbenou izraelskou zemí. Další věc, která tam je, čím to pokračuje, tak tam je, to je soudce Krok, kdy Kosmas, když teda ukončí tu zakladatelskou legendu o pravci Čechovi, tak tam krátce popisuje zlatý věk těch Slovanů, který
spočívá hlavně v tom, že oni neznali soukromí vlastnictví, takže neměli žádný problémy. A pak tvrdí, že když teda začali jako obdělávat tu půdu, začali hromadit bohatství a tak, tak se samozřejmě zkazili, morálně zdegenerovali, řekli bychom, a začaly se mezi nimi objevovat konflikty. Což se je taky jakoby určitým způsobem naráž nebo aluze na nějakou, na nějaký antický motivy. Ten zlatý věk velice častý, že to se objevuje v Ovidiovi, takový ten saturnský věk a tak. No a potom je tam ten motiv té degenerace, kdy prostě jako všechno jde do háje a postupem se to horší, postupem času se horší a horší. Ta křesťanská literatura tomu dala takový spin, že ten důvod, proč všechno jde do háje, je ten, že se svět blíží k apokalypse a ke konci světa. To už jasně, no, to je pozdější eschatologie, že jo, to je ten Joachim Sfiore a to, že prostě všechno se blíží k nějakému vrcholení a ideálně prostě k dalšímu zlatému věku, který přijde po druhém příchodu Krista. Přesně tak, no. No a ten, tady, protože teda se objevují mezi těmi Slovany ty spory, tak se tam objevuje soudce Krok, latinsky Kroko, který je má rozsoudit. Tady se zase to interpretuje tak, že to je inspirovaný starozákonníma soudcema, že jo, který máš generaci těch proroků, kteří přímo komunikovali s tím starozákonním bohem a byli to vlastně ti mýtičtí zakladatelé, to je hlavně ten Mojžíš, Aaron a tak. A po nich následuje pokolení soudců, což asi má historický kořeny, protože v tom semitském prostředí, nejenom třeba u těch Izraelců, ale i u Féničanů, ty jakoby panovníci byli označováni za soudce. Mm-hmm. A konec konců třeba nejvyšší úředníci v Kartágu se označovali jako soudci. Kartágu, že jo, fenická kolonie, takže vlastně to byl semický národ taky. Každopádně Kroko je dobrý jméno. Kroko je dobrý jméno, no. Tam se zase spekuluje o tom, že je to možná odvozený od slova rok, což znamenalo původně soud, nebo nějaký rokování. Co ale je asi bullshit, tak očividně, tak to jsou ty jeho dcery. A tady je Kosmas předovnává k čarodějnicím nebo k nějakým čarodějkám, vědmám a tak. Vyloženě vlastně jsou tam narážky na antický věštkyně nebo čarodějky, okazy, předovnává k Médeji z Kolchidy z Argonautiky, že jo, což byla vlastně kouzelnice a byla zběhla v lékařském umění. On dokonce, tam jsou paralely konkrétních jejich schopností, že ona třeba dokázala ovládat nebeský tělesa, počasí a tak dále. A tady přímo přirovnává, nebo jenom kopíruje ty charakteristiky? On je všechny předovnává, on vyloženě říká, byla jako Médea z Kolchidy. Jo. A potom kopíruje to, co se psalo o Médei z Kolchidy. Ano. Tak to není překvapivé, že byla dost podobná, že? Jo, no. Potom tetka, v latině tetka, tak ta zase jí předovnává k Kyrke Ajajský z Homerovy Odysseje, to je taková ta, co proměnila ty Odysseovy námořníky ve vepříky. A tam měla na starosti náboženství. A tady je taková docela cool věc, kdy on vlastně tvrdí, že ta tetka, která měla na starosti to bohanský náboženství Slovanů, navedla prostý lid, který tam samozřejmě hloupej a iracionální a ten Kosma jako správný učenec jim opovrhuje, aby se klanil nějakým pohanským božkům. A on vlastně říká, to je důvod, proč do dneška prostý lid si uchovává nějaký pohanský náboženský představy. Jo? On říká, navedla hloupý a nerozumný lid, aby se klanil Oreádám, Driádám a Amadriádám a ctil je. To jsou všechno nějaký mýtický bytosti z antiky. Zavedla též celou pověrečnou nauku a učila modloslužebným řádům. A tak dosud mnozí vesničané jsou jako pohané. Jedni ctí prameny anebo ohně, jiný se klaní hájům, stromům nebo kamenům, jiný oběti vzdává vrchům nebo pahorkům, jiný se modlí k hluchým a němým bůžkům, jen si sám udělal a prosí, aby ochraňovali jeho dům i jeho samotného. Což je takový, to jsem si vždycky říkal, že ta kristianizace Evropy asi nebyla taková jako rychlá, jak si třeba můžeme myslet, že když nějaký panovník přijal křesťanství, tak to samozřejmě byl velice často politický kalkul, že jo? A týkalo se to asi jenom toho panovnického rodu a pak nějaký úzký šlechty, no ale o ten lid, o ty sedláky a tak, o ten se nikdo nezajímal, takže asi pravděpodobně ty pohanské představy prostě přetrvávaly u těch obyčejných lidí hluboko až do, řekněme, vrcholného středověku. Tomu bych se vůbec nedivil. Jo. A hlavně taky v té době to nebylo tak, že by každá vesnice měla kostel. Že jo. Jako to je dneska. To začínalo jako nějaký kostel
používaný samotným panovníkem a jeho úzkou rodinou, že jo? Pak si měl možná někde kostely na hradech těch jednotlivých nejvýznamnějších šlechticů a pak až o několik stovek let později začínaly třeba klášterní řády a takovéhle věci, jo? Ale celkově jako ta kristianizace prostě toho prostého obyvatelstva musela být dost chabán. No, tak ta běžná, ta standardní církevní organizace v té době představovala nějakou, že jo, administrativní strukturu spíš než nějakou jako evangelizující sílu, jo. To rozhodně nebylo nic populárního. A tak no, jakože to není takový, jako není to takový, když si řekne, jo, ten a ten národ přijal křesťanství, protože nějaký kníže se nechal pokřtít, tak to neznamená, že najednou prostě během jako krátké doby všichni tam lidi byli křesťané, že jo. Jo. No, pak je tam Libuše, latinsky Lubosa, což je staročeský jméno. Nicméně já jsem našel jednu velice obskurní referenci, podle které původní kumská cibula se jmenovala Libisa. Někteří učenci spekulují o tom, že by to mohlo být narážka na tu původní sibylu, která se jmenovala Libisa. Tohle mimochodem, když to googleš, tak je skoro nemožný najít, protože Libisa taky shodou okolností název vesnice, u který zemřel Hannibal. Podle Plutarcha. Takže se všude píše, že Libisa je ta vesnice. No, no ten Kosmas přímo právě přirovnává k té Sibyli kumský. Jo. A ona je samozřejmě věštkyně, jo, a zároveň soudkyně. Ten motiv ženský soudkyně se zase objevuje třeba ve Starém zákoně, kde je soudkyně jménem Debora. No potom je tam ten Libušin soud, to je takový to známý, že jo, ona soudí nějaký statkáře a ten, který to prohraje, se rozčiluje, že ženská má dlouhý vlasy, ale krátký rozum a ty lidi tak začnou reptat a začnou požadovat mužského panovníka, že jo. A ona je varuje před tou volbou krále a vlastně říká jim, jak je to strašný, říká jim, aby se cenili svobody, dává jim příklady těch královských pravomocí a tak. Říká o tom budoucím knížeti k jeho hlasu jen tak, že budete z velikého strachu odpovídat ti ano pane, až on pouhým pokynem bez vašeho mínění toho odsoudí, onoho dá zabít, jednoho rozkáže vsadit ti do vězení, jiného oběsiti na šibenici. Takže ona je vlastně straší, ale ty lidi úplně iracionálně ho stejně chtějí. Ten sprostý lid zajásá zmateným křikem, všichni jedněmi ústy žádají, aby jim byl dán kníže. Tohle to zase je paralela pravděpodobně ke Starému zákoni, konkrétně k první Samuelově knize, kdy prorok Samuel varuje izraelský lid před volbou Saula králem, kdy vlastně ten, řekněme, prostředek Starého zákona od toho, kdy teda Izraelci dobili tu zaslíbenou zemi, až do panování těch prvních králů, je vlastně, co mě neustále objevuje, stejný motiv, a to je ten, že vždycky ten příběh začíná tím, že izraelský lid nějakým způsobem morálně upadne, buď začne hřešit nebo a porušovat ty přikázání, nebo rovnou začne uctívat nějaký jiný bohy, nějakýho Bála a tak. Bůh se nasere, způsobí nějakou katastrofu a to teda přivede zpátky jakoby ten izraelský lid k uctíváním toho starozákonního boha. A to se tam opakuje pořád do kolečka. Jo? To už si říkáš, když se tohle stalo po desátý, že si ty Izraelci znova řekli, víte, co by bylo super, začít uctívat Bála. A samozřejmě ten skutečný důvod, proč to tam je tolikrát, že to je jakoby sebraná nějaká orální tradice a v tom Starém zákoně se velice často objevují ty stejné příběhy, skoro slovo do slova, protože prostě bylo víc různých verzí, oni je dali dohromady. Tam se právě objevuje ten motiv toho, že ti lidi začnou být nespokojení s vládou těch soudců, kteří přece jenom vlastně představují nějaký spojovací článek mezi lidem a tím starozákonním bohem a začnou požadovat krále, což je považovaný za jako odcizení se tomu starozákonnímu bohu, že místo toho, aby vlastně on byl jejich jakoby panovníkem přímo, tak tam bude nějaký král, který bude představovat do určitý míry světskou moc. No a ti zákonní proroci, hlavně teda ten Samuel, je varujou ten lid, nicméně ten izraelský lid, protože je hříšný a protože je prostě hloupý a tak, tak iracionálně chce toho krále, který, ačkoliv ten král je vlastně bude zotročovat a bude je vykořisťovat. Takže nakonec se teda nenechají přesvědčit a ten starozákonní bůh si teda řekne, OK, fuck off, když chcete krále, tak já vám dám krále a vlastně je potrestá tím zavedením královské moci a tím prvním králem se stane Saul, který je potom docela mentál. Hmm. Ale tak konec konců mentální jsou tak víceméně všichni lidi v tom Starém zákoně, i ti, kteří mají být jako mravní vzor.
No pak je tam samozřejmě Přemysl Oráž, jo? Latinsky primizl. A to je, tohle to je jediná věc ze všech těch bájných příběhů v té kosmové kronice, která se v nějaký podobě objevuje v té předchozí hagiologii, konkrétně v Kristiánově legendě, je příběh o tom, jak český země postihne hladomor a ty lidi, protože neví, co mají dělat, tak jdou za nějakou hadačkou, která se v té době, ale nebo v tom příběhu se jmenuje Libuše, a ta jim vyvěští, aby postavili Prahu, postavili město, a aby si zvolili knížete. Ten kníže se jmenuje Přemysl, protože byl přemýšlivý Přemysl, že jo? A on si potom tu hadačku vezme. Nicméně v tomto příběhu to ještě není. To bylo jako řešení hladomoru, jo? No jasně, no. Takový to, že než postavíte to město, tak stejně všichni jako pomřou, takže to nebyl takový problém. No, tady zase některý panovníci hledají paralelu s příběhem Titovi Liviovi, kdy Řím zachvátil mor a tak byli římský poslové vyslaní, aby přivezli z Řecka boha Asklepia. No. A to mělo jako vyřešit ten mor. Ale to je zase tak, něco takového jako... To má souvislost. No, je to dostatečně podobný, aby to byla paralela? Nebo je to tak úplně náhodná podobnost, a ty si jako úplně říkáš, co? Jo, rozumíš? Jo, jako byla tam věštba, no. No, byla tam věštba, byla tam nějaká takováhle katastrofa, která se měla vyřešit tím, že někoho přivedeš, ale je to vlastně něco úplně jiného, když se na tím zamyslíš, jo. Nicméně, v Kristiánově legendě už máme Přemysla, ale není to Oráč, je tam hadačka, ale není to Libuše. Ale pravděpodobně ta pověst už přímo o Přemyslu Oráčovi existovala v nějaký podobě před Kosmou, a to z toho důvodu, že v hradní kapli na Znojemském hradě existují nástěnné malby a je tam ta slavná oráčská scéna, která zobrazuje Přemysla už jako Oráče. A je tam ta otka, kterou podle Kosmové kroniky on zapíchnul do země a vyrašila třema větvema. Zase tady tahle ta nástěnná malba, tam ta datace je různá. Většinou se datuje dvakrát, nebo většinou se jako dává do dvou různých let. Buď do roku 1112, podle toho, že v tom roce zemřel moravský kníže Litold Znojemský, anebo do roku 1134, kdy se udála svatba Konráda II. A Marie Srbský. Takže ty nástěnné malby prej měly být namalovaný možná u příležitosti té svatby. Což to první datum je před Kosmovou kronikou a to druhé po ní. No jinak vlastně ta pověst o Ráčově je teda velice silná paralela k tomu Cincinnátovi v Liviovi, že jo? A je to ten motiv toho, že vezmou prostě toho spravedlivého diktátora, který je prostě super spole a to, že oře, že jako není too cool to work, tak je prostě známka toho, že to je dobrý. No a oni jdou za tím Přemyslem a on náhodou oře, anebo jdou za někým, kdo oře, ne, a tam najdou to je, Přemysla. Tam to je docela vtipný. Ona jim přesně řekne, kde toho Přemysla mají najít, dá jim úplně instrukce, jak běžte přes tady tu řeku, tam jsou ty statice a tak. A oni stejně nejsou schopní tam dojít, takže jim pak dá navigaci, což je kůň. A ten kůň je tam dovede, protože ona na něm jezdila za tím Přemyslem Oráčem a ten kůň se pamatuje tu cestu, takže je schopný je tam dovíst. A oni teda najdou toho Přemysla Oráče, jak tam oře. Najdou Přemysla, jak tam oře. Takže hledají toho konkrétního člověka. Ano, hledají toho konkrétního člověka. Takže vlastně nehledají někoho. To je jenom jako symbolické vyjádření toho, že ten člověk nejenom, že jako by byl vyvolený, byl teda jako správný pro ten job, ale zároveň to byl takový jako člověk, který jako pracoval. Člověk z lidu. No. No, z pracující třídy prostě. A on tam potom ten, když jedou zpátky, tak se s tím Přemyslem baví a on jim říká jako, aby Češi nikdy nezapomněli na to, odkud pochází, z jakých jako poměrů, tak tady mám ty líkový střevíce, že jo, který Kosma tvrdí, že byly uloženy na Vyšehradě ještě v jeho době. A tak. Ten odkaz, ten řím je jako zvláštní, třeba v tom, že když odkážeš na Cincinnáta, tak Cincinnatus je konzul, který byl konzulem, stál se diktátorem, potom se vzdal té své moci. A to bylo i zvláštní tohle použít, tenhle příběh použít na obhajobu knížete, který je jako doživotním panovníkem nějaký zemi, že jo. Že on to jako používá zjevně jako bez toho, aby čekal, že si ti lidi řeknou, vidíte to jako v Římě.
On to bere jako zajímavý příběh, který prostě jenom přebírá k sobě. Jo, protože takže, mu to přišlo cool, no. Protože mu to přišlo cool, přesně tak, že to jakoby není úplně jako odkaz na antiku, že bys říkal, pojďme se podívat, jsme jako, jak to vypadá v naší historii, my jsme vlastně jako Římani, jsme, začali jsme stejně, ale on prostě nemá jako jiný zdroj, tak si řekne, jo, předpíšu to tam, potřebuju něco takového napsat a stejně to někdo šupne do šuplíku, tak pojďme to ukrást tady z Vergilia. No, tak to asi bude, no. Pak je tam ještě takový to zní hrozně tak jako pohádkově nebo příběhově, ten motiv toho, že nějaký kůň někam někoho zavede kvůli tomu, že si pamatuje cestu, protože na něm jezdil někdo zase milencenou milenkou. Jo? To mně přijde takový, jakože, že to zní, jako, že to už muselo být někde napsaný. Jo? Ale nepodařilo se najít žádný konkrétní příklad tohohle toho. V antice samozřejmě jsou v podstatě inteligentní koně, nebo koně, který mají nějaký vlastní rozum, to je třeba Pegasus, že jo? Ale nikde jsem neviděl, že by vyloženě ten kůň jakoby někoho někam zaved, protože prostě milenci na něm jezdili k sobě. Našel jsem teda článek z roku 1925, ve kterým nějaký Antonín Kolář, profesor, píše tady o tomhle, tam jenom jedna jediná věta o tom. On píše, že tento motiv se objevuje hojně v jiných středověkých pramenech, například irských. A on nedává tam žádný konkrétní příklad. No. Takže bohužel se mi nepodařilo najít, odkud by to mohlo být převzatý. No, třeba jako u toho Cincinnata se objevuje ta toga, tak ten oráč je mu dána říza, plášť i přehoz, jaké sluší knížeti, což je znak toho panovníka a tím vlastně z něho jakoby symbolicky udělají toho panovníka. Jo. Říza a taky je... jako zavolá na svoji manželku, aby mu to přinesla? Je Cincinnatu zavolá na svoji manželku, aby mu přinesla ne, toho, že jo? Tam žádná manželka není. To by bylo docela pikantní, kdyby on měl on už tam měl rodinu a děti a tak. Jo. No pak je tam taková ta slavná věc, že jo, kdy Přemysl oráč zatkl teda do země otku, ze které vyrošily tři ratolesti, kde to je aluze na jednak starozákonní hůl proroka Árona, v Atice třeba vyrašil Palasův oštěv, a tak, u kosmitu v podstatě slouží podobně jako věštní znamení. Ona má nějakým zázračným způsobem potvrdit, že to je teda fakt on a že má od Boha potvrzený nárok na to, aby založil tu panovnickou dynastii a stal se knížetem. A co je ještě zajímavé, je to, že dvě odnože uschly a odpadly, ale třetí velmi rostla do výše i šíře. A ten Přemysl to potom vyložil tak, že říká, vězte, že z našeho rodu mnoho pánů se zrodí, ale pokaždé jeden bude panovati. Což bychom mohli vyložit tak, že on argumentuje ve prospěch určitýho druhu nástupnických práv a zřejmě proti myšlence, aby se ta země rozdělila pokaždé, když umře panovník mezi jeho dětmi. Což bylo běžný, ono to mělo zabraňovat válkám mezi těma nástupcema. Nelíbil se mu Gavelkind. Prostě. Nelíbil se mu Gavelkind, tak Gavelkind to je hrozný. Jo. Ale zase na druhou stranu to vedlo k tomu, že ty děti se snažili navzájem vyvražit předtím, než ten otec zemřel. Aby ideálně takový Highlander zase jako zůstane jenom jeden, ten se potom stane králem. No, no a potom Libuše teda vyvěští založení Prahy, což je jasná paralela na Vergilia, kde v Eneis Kumská si byla vyvěští dějiny Říma až do pomalu konce světa. Ona taky samozřejmě v té Eneidě implicitně nějak skrytě narážkama má vyvěštit Cezara a Augusta, čímž ten Vergilius to jakoby zavedl do současné doby a vychválil ty panovníky. Což to Kosmovi se taky líbilo, takže tý Libuši úplně na konci věštby něco podobného zavádí, ale je to teda dost mentální. Jo? Ta Libuše, která je pohanská hadačka a vědma a tak, vyvěští svatýho Václava a svatýho Vojtěcha. Ale neřekne to takhle na plnou hubu. Ona jako řekne něco, co jako zní vágně, že by to mohl být svatý Václav a svatý Vojtěch. A je to hrozně vtipný. Ona řekne, že v tomto hradě někdy v budoucnosti vzejdou dvě zlaté olivy, již svými vrcholy proniknou až do sedmého nebe a po všem světě budou zářiti svými divy a zázraky. A ty dvě zlaté olivy mají být větší sláva, Václav, a voje útěcha.
Vojtěch. Tak ta větší slova to bych ještě chápal, ale Vojtěcha to už je fakt takový kostrbatý. Že? A ještě taky navíc, jemu to musí fungovat v latině. To znamená, že on nejdřív si vzal ty dvě jména, pak teda vymyslel něco, co jako zní jako ten jména, a pak ještě musel přeložit do latiny. Že? A, takže v latině je to je Václav větší sláva, neboli Major Gloria, a Vojtěch je Voje útěcha, neboli Exercitus Consularium. Tak to potom nefunguje. No, nefunguje to v latině, pokud neznáš češtinu, no. Ty je to zblbý, no. No, nevím, tohle to, jako když se srovnáš s tím Vergiliem, tak tohle to je teda slabý odvar, no. Ano, celkově ta kronika je samozřejmě mnohem kratší, takže všechny tady tyhle věci jsou tam tak jako načrtnutý a vůbec se to ani zdánlivě jako nepodobá těm antickým věcem, na který oni narážili, no. Bohužel. Některé obraty v té věžbě jsou taky přímo z Vergilia, to je třeba to sláva hvězd se dotýká a tak. No. Říkáš, že to málo skopíroval, jo? Jo, no. Tak to víš, to byla doba temna, jo. To už to všechno doháje. No potom samozřejmě tam to založení Prahy, kde tam najdou toho chlapka, který tesá práh a podle toho se to město má pojmenovat Praha. No a potom už jenom stručně se tam objevuje dívčí válka. Tenhle ten příběh je tam proto, protože Kosmas z nějakého důvodu má potřebu vysvětlit, proč jsou u Čechů muži nadřazení ženám. Mm-hmm. Jako kdyby se si potřeboval vyslat nějakou pověst. Jo. On, ta pověst je taková, že vlastně bezprostředně potom, kdy ten přemysl začne panovat, tak ženy, protože u těch Slovanů údajně vlastně plnili stejné funkce a dělali podobné věci jako muži, si založí vlastní hrad a ty dvě pohlaví začnou žít odděleně. Oni si založí hrad Děvín, což opět je Děvín, Děvy, dává smysl, a muži si naproti ním, na druhém břehu Vltavy, založí jiný hrad, jmenuje se teda Mužín, jmenuje se Vyšehrad, a začnou tak jako spolu soupeřit. On píše, že mezi nimi byl brzy mír, brzy válka. To je teda jakoby je ten motiv, že, války mezi pohlavíma, což je tam takový ten motiv obrácení očekávání, kde najednou ženy jsou, prostě buď ovládají muže, nebo jsou naroveň mužů. No. To, samozřejmě v antice je to třeba nejslavnější pověst o Amazonkách, ženský sně máme třeba u Aristofana a tak. A potom to vede k tomu, že muži vlastně vymyslí takovou lest, kdy uspořádají hostinu a tam 3 dny hodujou a na konci té hostiny každý ten muž unese 1 ženu a od té doby... Protože předtím nikdy je nemohli unést. No jasně, tak jako možná třeba ženy nemají takovou výdrž při hodování nebo něco takového. A proto teda jsou ženy podřízeným mužům. Tak se jako říkáš, asi ten Kosma měl nějaký problém s genderem, protože jednak tam jako hejtuje tu, přesně řečeno ústy nějakého sedláka, hejtuje ženskou soudkyni. Mm-hmm. A potom ještě potřebuje vymyslet pověst, která legitimizuje ženský poddanství. Ale zase na druhou stranu třeba v té antické literatuře se opakovaně objevuje takový ten prvek toho, že u východoevropských barbarských národů ženy mají rovnocenné postavení s mužema. Jo, že třeba, skytové. Ano, u Herodota jsou to skytové. Že to je ten symbol té exotiky, že jo? To je takový, oni jsou divní, tam prostě lidi nemají domy, ale jezdí furt na koních, tam muži nevládnou, tam vládnou ženy. Jo, no. Tak možná on teda přímo explicitně Kosma cituje nebo zmiňuje skytský kmen, který, 2 skytské kmeny, Plavce a Pečeněgy, že on tam jako říká, a jako ty skytové nikdo nic nevlastnil, všichni měli všechno společně a neměli rodiny, že jako muži si brali ženy, jak se jim zrovna zachtělovat takové věci, to zní také tak skytsky, celý ten popis toho zlatého věku, takže jako možný, že prostě jako věděl, že se v té době vědělo, že ti antický autoři popisovali ty skyty, jakože to jsou ti, kde ty ženy loví a jezdí na koni a tak, tak mu přišlo jako cool vymyslet prostě příběh o tom, proč se tady tohoto změnilo, proč ti ženy jsou teda podřízení mužům, jako je to všude jinde. Bylo by zajímavý, kdyby navazoval jako Slovany nebo ty Čechy přímo na ten skytský národ, že jo. Třeba to dělá ta anglosaská kronika, že ona říká, že třeba některý národy jako Piktové jsou prostě vlastně jižní skytové a Britové jsou Arméni. Jo a tak. Jako ten rozdíl je samozřejmě v tom, že ti anglosasové jako vyvraždí ty Brity vysloveně, on tam jako píše. A potom vyvraždili všechny a žádný Brit tam nezůstal. Tak. Ale je to hezká vazba. Jo, no. No a potom
vlastně ta, jakoby ta bájná část té kosmové kroniky končí ludskou válkou a je tam popis těch 7 pravděpodobně teda vymyšlených pohanských knížat přemyslovců, jo, který měli vládnout mezi Přemyslem a Bořivojem, což byl první kníže, který přijal křesťanství. Zase se spekuluje o tom, že jich bylo 7 je narážka na 7 římských králů. Jo. Každopádně tam chybí Sámo úplně, což je taky jeden z dalších argumentů pro to, proč to je vymyšlený. Nějaký obrozenci spekulovali o tom, že... Protože Sámo je úplně perfektně historicky doložená postava. Ale jo, tak je doložená. Tak z Fredegarovy kroniky, ne? Z kroniky tak řečenýho Fredegara. Jo. Což ano. Je aspoň, byla napsaná jako relativně krátce po těch událostech, kdy, nebo možná dokonce, samozřejmě ta Fredegarova kronika, což je jediný vlastně písemný zdroj, ze kterého víme o tom, že existovala Sámova říše. Přesně řečeno, Sámova říše, není to vidět, ale dělám velký uvozovky. Yeah. Když říkáš o Sámově říši, že to byla říše, tak musíš dělat fakt velký uvozovky. Když si představíš E.T.ho, jak má takový ten svítící prst, tak si představ, že má 4 a že s těma dělá uvozovky, tak velký uvozovky musíš tak o tý víme teda jenom z jednoho jediného pramene, z Fredegarovy kroniky, která pochází z toho 7. století a to, která samozřejmě, to byla kronika, kterou psalo několik lidí, je to kronika tak řečeného Fredegara a pravděpodobně zase ji psali analisticky a asi ji psali buď v průběhu, nebo krátce potom, kdy se ty události, které tam píšou, odehrávaly. A samozřejmě ta kronika neřeší tyhle dějiny východní Evropy. Ona prostě popisuje, kdo si koho vzal na tom franském dvoře a kdo se koho pokusil otrávit a jak ty šlechtici spolu byli příbuzní a tak. Ale jenom úplně náhodou tam píše, jo, a potom nějaký Sámo národností Frank, kupec z kraje Senonského přišel za těma Slovanama a tak. No a protože jim pomohl zbavit se Avarů, že jo, a protože oni potom začali drancovat franskou říši, tak král Dagobert proti něm poslal vojsko, rozdělil ho do 3 vojů, 2 ty voje se to úplně vesrali, někde něco vypálili a pak se vrátili zpátky a ten jeden se nechal po 3 dnech porazit u Augustusburgu. A díky tomu se nám posunula národní historie. Protože Sámo by potenciálně mohl jakoby žít nebo vládnout v té oblasti, ve které jako, jo, českých zemích, tak proto se nám posunula ta historie, ale není žádný důvod si myslet, že jako je historicky líp doložený než jako český. No jasně, panovník. Tak ono, ten Augustusburg se furt nenašel, že jo? A když se koukneš na to, kde všude měl být, tak to je fakt od severního Slovenska až po Pomořansko, až po pobřeží Baltského moře. Jasně, každý chce mít Augustusburg. Každý chce mít Augustusburg, no. To je jasný, že jo? To je něco, jako každý francouzský město chce mít Alézy, nebo to, ne Alézy, Gergovy. Jo. Každý francouzský město chce mít Gergovy. Jo. No, jako každopádně to... Pointa je, že prostě tam není Sámo, že jo? To znamená, že asi je to prostě vymyšlený. No. Zase nějaký blázní obrozence, nějaký palacký a tak, strašně tvrdili, že ten krok to je jako ten Sámo, protože potřebovali mít tu jako českou historii fakt jako neprůstřelnou, aby mohli mávat těma svýma spisama Němcům do ksichtu. Nicméně nic takového tam není. No. Ty jsi mi zmiňoval nějakou pěknou větu, která dává dohromady těch 7 knížat. No tohle to je úplně mentální. Jo. Já jsem našel, a to se mi teda nepodařilo úplně přesně doložit, jednu takovou věc, se kterou údajně měl přijít nějaký historik, který se jmenoval V. Karbusický v 60. letech. Je to na český Wikipedii, ale nenašel jsem k tomu žádný akademický pramen. Našel jsem k tomu jenom 2 prameny, přesně řečeno 2 webové stránky, které o tomhle to mluví. Jedna se jmenuje evšudybyl.cz. Za 1000 let to budou prameny. Ano, a druhá se jmenuje, druhá je blog na WordPressu a jmenuje se možná přijde i EXD. Jo. A to jsou jediný 2 věci na českém internetu, které o tomhle to mluví. Nicméně tady tenhle ten historik v 60. letech si všimnul toho, že když vezmeš ty jména panovníků, který se objevují v kosmové kronice a seřadíš je chronologicky, to znamená Krok, Kazi, Teta, Libuše, Přemysl, Nezamysl, Mnata, Vojen, Vnislav, Křesomysl, Neklan a Hostivít, tak to dává dohromady větu, která ve staročištině má významový smysl. Ta věta zní Krok, Kazi, Teut, Lub, Přemysl, Nezamyslám, Natani, Vojen, Nizla, Kržu, My, sa neklaníme, gosty vítám.
Což v překladu má znamenat, zadrž krok, Teutone, raději přemýšlej, nechystám na tebe ani války, ani zla, kříži my se neklaníme, hosty vítáme. Jo? A teďka na základě toho, že náhodou můžeš takhle prostě poskládat, ten historik rozvinul hypotézu, podle který Kosmas našel nějaký papír, na kterým byla středočesky napsaná tady tohleta věta. Byl to nějaký historický spis, a protože tomu nerozuměl už v té době, protože ten jazyk se změnil, tak si řekl, aha, tohle bude určitě genealogie těch vlastních knížet. A dal to do té své kroniky. Jo. No a jako tohle to by bylo totálně cool, kdyby se to našlo. Nicméně je to samozřejmě spekulace a žádný takový text jasně nemáme. No, tak prostě pálili nějakou knížku, tam jim z toho vypadl kus papíru a tak potřebujeme nějaký staroslovanský slova, tak třeba tohle. No, jako pokud to někde existovalo někdy, což je samozřejmě fakt, prostě mentální se tady tohleto myslí, tak buď to ten Kosmas někde viděl a nerozuměl tomu a myslel si, že to je genealogie, někde bylo napsaný, no a nebo prostě mu přišlo cool jako použít nějaký, to byl taky ten, když si hraješ dračí doupě a potřebuješ rychle vygenerovat nějaký jako elfsky znějící jména, tak prostě vezmeš někde nějakou náhodnou elfskou větu a jedeš podle toho, že jo. Tak, ale je to cool, je to je taková ta, že je to taková konspirace, jak kdybys prostě vzal jména amerických prezidentů a zjistil, že když se radíš nějak jako pospátku a čteš jenom samohlásky, takže to dává dohromady nějakou. No, mně to spíš připadá takový to, jako, že když si pustíš nějakou rockovou písničku pospátku, tak to říká jako nějaký satanský večer nebo něco takového. No je to docela mentální, no. No a na závěr si dáme jeden úryvek. Tak jsem si říkal, že když jsme se dneska celou dobu bavili o tom, jak ten Kosmas je vlastně strašný bullshit a jak se to všechno vymyslel, tak by bylo takový hezký zakončit to nějakým antickým pramenem o Slovanech, který pravděpodobně je věrohodný a fakt teda popisuje něco o tom, jak si Slovani v té době žili. Tak jsem našel asi nejranější pramen, který popisuje Slovany. Je to Prokopius z Kajzareje, který žil v 6. století našeho letopočtu za byzantského císaře Justiniana a on doprovázel natažení toho slavního vévůdce Belisária a pak napsal dějiny válek s Peršanama, s Vandalama, s Gotama v 7 knihách. A od něho právě pochází jeden z nejranějších autentických popisů Slovanů. Takže Prokopius z Kajzareje, knihy o válkách, kniha 7. Tyto kmeny, totiž Slované a Antové, nejsou ovládány jediným mužem, ale žijí oddávna v demokracii. A proto své věci, jak příznivé, tak nepříznivé, projednávají společně. Rovněž i všechny ostatní zvyky mají tyto barbarské kmeny už oddávna podobné. Věří, že je jediný bůh, tvůrce hromu a jediný pán všech věcí a obětují mu píky a jiná zvířata všeho druhu. Nevědí, co je nelítostný osud, a ostatně ani mu nepřisuzují nějaký vliv na lidi. Když se pak blíží jejich smrt, buď je onemocní nebo jdou do války, slibují Bohu, že mu přinesou děkovnou oběť, jestliže nezahynou. A když vyváznou, obětují mu, co slíbili a představují si, že vykoupili svou život za cenu této oběti. Dále uctívají řeky, vodní víly a další božstva. Obětují jim všem a při obětech poznávají věštby. Bydlí v žalostných chatrčích, daleko od sebe, odděleni a neustále se stěhují z místa na místo. Dál pak píše. Všichni jsou vysoké a silné postavy. Barva pleti není příliš bílá, barva vlasů není příliš světlá a ani nepřechází zcela do černé, ale jsou všichni rusí. Vedou život drsný a primitivní, stejně jako Masagetové a jsou pořád plní špíny jako oni. Ale nejsou zlomyslní ani záludní a ve své prostotě uchovávají hunský způsob života.